Tak, dámy a pánové, a máme tady další zápas. Pojďme si představit oba borce. Nejprve modrý roh. 18 let, 166 cm, 57,8 kg na váze. Boxing klub Ostrava pod trenérem Daliborem Hrelíkem a Jiřím Kotibou. Má na svém kontě 19 zápasů, 13 vítězství a 6 porážek. V modrém rohu Jiří Kozel. Červený, 15 let, 170 cm, 56,7 kg na váze. Muay Thai Brno pod trenérem Sašou Bohunem. Má na svém kontě 46 zápasů, 33 vítězství, 9 porážek a 4 remízy. V červeném rohu Francesco Polák! Rozhodčí si to řekne sám. Panej, zastav si. Fight!
To je symbolu, víš, kdyby byla z Bayernu, tak je lepší. Jo, ty vole, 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 thank you.
Dámy a pánové, máme tady výsledek tohoto zápasu a poměrem 2-1 nábory vítězí borec rohu Bogen! Jsem zpět a vejdám ten půla. Přísám na všechno pěchu, že nikdo tě nepůjde půla. Jsem zpět a vejdám ten půla. Když si to povídal, tak už to udělej, jinak si hudla. Jsem zvědavý na ten hula. Přísám na všechno, teď mi, že nikdo tě nebude hůda. Jsem zvědavý na ten hula. Tak Jirko, gratulace k vítězství. Ty jsi vzal zápas na české vlastně pár dní před delavečerem, tak jak moc bylo těžké naskočit do zápasu s někým jako je Francesco? Ale já v momentální přípravě byl to celkem těžký zápas, ale musím poděkovat svému trenérovi, který mě dobře připravil, Dalibor Flory. A jinak si poděkovat za dobrou atmosféru a za pěkný zápas. Díky. Krásný výkon, Jirko. Teď je rovně příště. Máš teď oznámený další zápas, nebo necháváš tomu zatím volný průběh nám? Naskočí zase pár dní předem, jak to máš rád? No, nechávám tomu asi volný průběh, zatím nikdy nebylo řečeno. Ok, Jirko, skvělý, poděkujeme moc a vidíme se příště. Jiří Kozel.